Ahoj všichni, tady je Štěpán. Ahoj, tady Melaní. Ze Síly pro život. My vás zdravíme u dalšího videa. A tohle téma je spíš takový rodinný pro rodiče, ale určitě se hodí každému z vás, kdo má co dočiní s dětma. Jak víte, tak děti občas mají takové jako období vzdoru, nebo prostě je přepadne nějaká nespokojenost, a my bychom vám dneska rádi řekli 3 tipy, jak s tím můžete dobře zacházet, jak vyjdete tomu děcku vstříc, aniž by prostě došlo nějaký eskalaci toho stavu, kdy to dítě okolo sebe mlátí a vy nevíte vůbec, co s tím. Tak jak víte, máme spolu 4 děti, tak už 10 let máme zkušenost s těma stavama. Tak ještě pan teď už řekl, že nějaký prostě šílený vzteky nebo něco, tak to snad všichni známe. Nejhorší je to snad mezi 3. a 5. rokem. A tyhle typy nejsou přímo od nás, ale máme je ve zkoušení a rádi bychom vám je sdělili, třeba s nima můžete něco podniknout doma. Takže první tip je takzvaný pravidlo fast food pravidlo. Když si někde koupíte hamburgera, tak vás a řeknete jeden hamburger, tak vám nikdo neříká, a s čím to chcete prostě. Ten nebo navíc, ale víte, že to není stravý, proč si dáte prostě hamburger, nebo měli byste radši jíst nějaký salát nebo něco. Prostě máte hlad, chcete ten hamburger, dejme tomu. A ten prodavač vám nikdy nedá tuhle tu otázku, jako Mila říkala, řekne ano, jeden hamburger prostě. Takže to první pravidlo fast foodu je to, opakujte to, co vaše dítě říká. A já chci ten balón prostě. Tak řeknete, ty chceš balón. Protože v ten moment se vaše dítě cítí pochopený, že vlastně to, co říká, že jste ho slyšel. Mm-hmm. Jo? A vlastně v ten moment to už jako je jedno opravdu mocné pravidlo. A najednou prostě, jo, ten rodič už, ten táta nebo máma už to pochopila, co jsem říkal, tak už nemám potřebu to říkat dál a dál, ale nemá smysl, když to dítě chce, říká, já chci balón, nemá smysl mu říkat, teď na to není vhodná teď doba. Teď máš čistit zuby nebo něco. No jo. Pak, až se uklidní a pak, když vidí, že jste tomu rozuměl, tak pak mu to můžete v klidu vysvětlit. Můžete v klidu pak něco dodat, ale v tomhle momentu, když ty pocity tam jsou, když prostě nějaký jsou hodně aktivní, tak no, nemá smysl tomu dítěti cokoliv vysvětlovat. Vlastně ani ne dospělýmu prostě, když je dospělej prostě vytočený, tak nemá smysl tam jako jít s nějakýma logickýma argumentama, ano, to prostě nefunguje. Tak. Jo, takže tohle pravidlo je hodně jednoduchý, ale strašně účinný. Akorát co tak jako vím ze své strany, musím si vždycky říct, aha, teď je nějaká situace a musím ho použít, to pravidlo. Ne, že zase i já klouznu do nějakého svého mustru, do nějakého vzorce chování a jo, začnu taky prostě křičet jako to dítě, takže to nemá potom žádný efekt. Tak, druhý pravidlo je zrcadlení pocitů. Když první pravidlo moc nefunguje, tak můžete jít do toho, že k tomu, že říkáte to, co to dítě říká, tak připojíte ještě, že zrcadlíte jeho pocity. Prostě opravdu si lehnete na zem a začnete prostě tam jako trošku sebou vrtět a bouchat okolo sebe. Samozřejmě v nějaký moderátní podobě, ne jako to dítě, že jo, je hodně dynamický. Ale hlavně upřímně, jo, jako nepřehánět. Nepřehánět, ale a bez sarkazmu. Prostě ano. opravdu upřímně, prostě jo, ty chceš ten balón a jsi teď naštvaný. A prostě takhle to děláš a tak. A to dítě potom, jak podobně jako u toho prvního pravidla, najednou se vidí. Ten dospělej říká, co to dítě říká, a ještě dělá to, co dělám já, takže zase má možnost jako nějaký sebereflexe prostě vidět, hele, tady, jo, to je ono, a co to tam dělá ten táta, prostě tak sebou vrtí, že jo. Jo, takže fakt jako velmi, velmi, velmi účinná věc, taky jak uklidnit děcko. To musím říct, jak jsme to poprvé vyzkoušeli, to už několik let zpátky, tak jsem byla opravdu překvapena, co to dělá, jako, že ty děti fakt se třeba zastaví a reaguje třeba úplně jinak, než jsme všichni zvykli. Tak to je opravdu
velmi účinný, tak stojí za zkoušení. Určitě. Tyhle typy jsou od... Harveyho Karpa. Harvey Karp je americký pediatr, který vymyslel takový celý systém, jak zacházet prostě s kojencema. To bychom mohli taky ještě říct potom s nějakým jiným videu. A pak i na batole. Potom na batolete a na menší děti prostě. Takže to je vodní. A ten poslední typ je, nevím, možná to není ani typ, ale prostě je láska. Absolutně upřímný projev lásky, bez sarkazmu. My jsme prostě občas, já taky, prostě občas sklouzneme do takového jako zlehčování ty situace, takového opravdu sarkazmu, a to dítě tomu nerozumí. Ono jenom cítí, že ho něco zraňuje, a pak prostě to třeba dělají i dál mladším sourozencům, jako občas to vidíme třeba u Hanky, kdy jsme to ještě třeba neuměli, tak to třeba v ní zůstalo, to mě do dneška trošku mrzí. A takže ta láska prostě, projev lásky. A ještě mě napadá, když to nejde s láskou, tak to jde ještě s víc láskou. Víc lásky prostě. Musíme se uvědomit, že ty děti nás nechtějí slobit nebo prostě dělat problémy na schvál. Oni prostě mají opravdu nějaký problém, který je pro ní strašně důležitý, jo? Jako úplně nejdůležitější na světě. Ten moment prostě. A volají o pomoc, jo? A můžeme pomoct určitě láskou, láskou. Takže první tip, fast food pravidlo, druhý tip, zrcadlení pocitů, a třetí, láska. Líbe, love. Všechno. Tak jo, to bylo všechno. Jestli se vám to video líbilo, tak budeme rádi za palec nahoru. Můžete ho klidně sdílet, můžete nám dát komentář, že máte jiný. Ano, mě to zajímá. Třeba někdo má ještě jiný typy. Myslím, že jako rodiče všichni známe tyhle situace, když si člověk říká, no co to je, jsme něco dělali špatně, nebo... A třeba máte ještě nějaký skvělý tip, jak z toho ven. Tak jo. Tak budem rádi, když nám to napíšete do komentářů, a jo, tak. Dobrý. My vás zdravíme, ještě tady z toho tepla, mějte se pěkně, a u dalšího videa zase ahoj. Čau, čau. Ahoj.